Hello my friends, vidíte u dalšího videa, dnes jsme zpátky u hry Crusader Kings 2 a trochu jsme hráli v offscreenu, na streamu jsme trochu hráli v offscreenu a máme něco skvělého, máme skvělé zprávy vážení, podívejte se na naše království, možná si můžete povšimnout, že máme jakési tři nová území, jakási tři nová území a to přesně tady Pošeň, tady Gneseň a tady Kališ. A to proto, že jsme šli do války s Polskem a jakož jeden z našich vazů měl nárok na právě tady ta tři území, což je jedno knížectví vévodství nám tušení tady Greater Poland, tak jsme jim vzali celé Greater Poland, které teď teda patří tady Bogumilovi Duninovi, který nás absolutně miluje, což je velice dobře. Jakož by nebylo dobré, kdyby nás takto velice silná postava, kdyby nás neměla ráda. A také jsme dospěli, jsme král Karel, už mám 25, máme 4 děti už, takže jsme se trochu rozjeli. A možná je naše žena z 10 hodná, nevím, máme, je tady Pius Čurus, ten takhle myslím, že už druhý nebo třetí. Je tady Mikey, je tady Skippy a je tady princezna Marion, takže máme tady krásné 4 děti. A to je asi tak všechno, jinak se toho moc nestalo, ale opravdu to nejdůležitější je to, že jsme se tady získali Greater Poland. Takže nikomu, že nemáme kancléře, nemáme maršala, nemáme stevarda, to musíme okamžitě napravit, takže tady, no tady vy nejste moc dobře, že to nás aspoň má trochu rád, takže tady vezmeme tohohle. A ty nám uděláš úplně nějaký nárok asi, já bych to viděl na nárok tady na Slupsk, tady nám máme nárok na Slupsk, protože by bylo pěkně, kdyby se měli moře. To je podle mě bylo celkem solidní, myslím, že moře na obou stranách, přístup k moři jak tady z jihu, tak tady ze severu, to by podle mě bylo velmi dobré, takže to uděláme. Maršál, tady dáme, tady domavuje, nebo maršál, který bude, co bude dělat, bude zkoumat nějakou technologii. A náš steward, ten není moc dobrý, máme nějakého lepšího, který by se k nám chtěl přidat, join court, yes. Boom, 18, a on má kolik, 13, že jo. Ale že to je 100% lepší, takže myslím si tady toho. Vezmeme si ho sem. Tak, tady Simona. A povídám jeden, proč nemůžu odpauzovat teď to. Jo, už výborně. A výborně, máme ho tady. Tak, hezky nám přijel, takže Simon, ten najednou z nás nemá rád, ale myslím, že to zvládneme. Máme minus 19, já mu pošlu dárek a už nás bude mít rád, výborně, takhle se to správně dělá. A ty nám budeš sbírat daně v Praze. Tak to budeš dělat. A co máme dál, můžeme vytvořit tyto, to nechci. Opět máme problémy, jakési problémy, takže máme tady problémy s Hajkou z Braiságu, která vlastní tohle, jo, tak to by, to není nechci tady tu, protože to je to území úplně zbytečné, pro mě to vůbec nechci, tak to asi ať si klidně nechají. Tady si ztratí Barony of Laibach, což je hrát jenom, takže nevím, jak může hrát spadnout mimo naše území, to nějak vyloženě nechápu, ale to je prostě hrát, já myslím, že já sebe v pohodě, ne? Možná, kdo ví. Kandes Adeta v Kališ. Kališ můžeme ztratit, což je špatné samozřejmě. To je velice špatné, že ho můžeme ztratit. Ovšem, nám ponětí, myslím, že ho nemůžeme jen tak vzít, co? My ho nemůžeme vzít vůbec totiž. No, prosím, no, tak v tom případě máme problém, Jak to, že její dědic tady čišní sieračky, když má tady tohohle Grandmaster, který mu je 33, proč tenhle to není její dědic, nám ponětí. A to je taky, jenom hrát, takže to taky není tak velký problém. No možná ztratíme teda Kališ, protože nám ponětí, jak bychom to nějak udělali. Protože nemůžeme s ní nic dělat. Ne, prostě může být. A to třeba nevím, co je. Transfer vlastně si co. Myslím, že to je taky firm, vlastně se unitajil, že pro něj domain. No, to je jedno. Protože možná ztratíme tady Kališ, což je špatné. A když se dostane nezávislý, tak se vlastně vezmeme zpátky. Snad. Možná to nebude mít nárok, ale my se ho uděláme. My to zvládneme. Takže vážení, co tady máme dál? Jo, tady nás nenávidí, protože jsou ve velmi dlouhé válce. My jsme velmi dlouhé válce, takže nás všichni nemají rádi, ale to se postupem času zlepší samozřejmě. A možná to zlepší velice rychle, protože, no to není tak špatně, jak jsem si myslel. Co máme dál? Můžeme tady to nechci, to dáme taky pryč. A vážení přátelé, už jsem hrozbou, lidé už nás vidí jako hrozbu. Což znamená,
že budou zakládat jakési defenzivní pakty proti nám. A když se založí, tak když myslím, že zaútočíme na někoho, kdo je v tom paktu, tak automaticky mohou všichni se k němu připojit. Takže podíváme se, tady vidíte mongolské říše se opravdu rozrostla pořádně. Už je skoro v Prusku, ale to nám je jedno, protože k nám se snad nedostane, já si teda pevně doufám. A my teda pojedeme. Uvidíme, co nás čeká dnes. Dnešní díl, zatím se teda nic neděje, ale vůbec nic, zatím není žádné speciální akce, nic, co můžeme dělat, můžeme dělat něco speciálního. Podíváme se na frakce, se nemůžeme připojit, protože máme pak to neagresi s naším císařem, výborně, no, jsem přesně chtěl ho mít. Technologie nic. Kde jsou ty? Třeba nějaký rozhodnutí. Dobře, můžu tady zvedat věci, hele. Cyril Levis, můžu zvednout, ale nevím, jestli se mi to povede, teď asi ne, když vás nemají vazelové rádi. To znamená, že by se měli větší armádu. Měl by se větší armádu, jako sice by nás měli vazelové rádi méně, měl by se větší armádu. A to zní samozřejmě velmi, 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 velmi dobře. To zní absolutně výborně. Zkusíme to schválně, třeba to, uvidíme, jestli to projde, jestli to neprojde teda. Protože se hodně poddaných stěhuje do Znojma. A takže máme poslední nějakou novou cestu. Jo, nová cesta Znojmu bude lepší. Více prosperovat, to je myslím, že dobré. Ponest of opponents. A máme spolu, protože to nikdo nechcel. Překvapivě, kdo by to by taky chtěl dávat víc vojáků nám. Co bychom někomu dali peníze, že jsme vám tady rozdali nějaké peníze, máme 157, což není moc, ale když vám také hezky rozdáme, jo, tak vám hezky rozdám peníze, tak nás budete určitě milovat všichni. Přijmu, že poslat peníze. 109, tak ty jsi nějaký hodně, jsi tady liner, jsi nějaký hodně drahý teda. A bych řekl 109 si chtěl takhle, no tak to v tom případě ne, tady to dáme pryč, tady to odklikneme. Protože se tam... Protože ale Kališ už se nějak spravil. Už tam není. Ne, je, tady je. Už jsem si, že tam není, ale je. Ale někdo jiný se spravil, protože jich tam bylo, myslím, víc předtím. Proč to nemůžu ukrást? Abych ji to chtěl vzít, ale mě to nemůžu vzít. Jo, ono to je proto, protože to nepatří mně, ale patří to tady Bogumilovi. Jasně, proto to tak je. Už to je docela drsnou manželku, abych řekl pravdu, drahý Bogumile. Takže tady odkliknu, že to taky nepotřebuju. Tak fajn, jedeme dál. Polsku jsem pomalu, ale se zmenšuje. Já teda budu chtít vzít ještě víc z Polska samozřejmě. Mám jenom 2 ze 4, což není dobré. Já, někdo se nám narodil, kdo to je? Náš synovec, výborně, má Břetislavu. Skvěle, nemá nás rád. Asi protože nám, že na nás žárlí, jak jsme šikovní, jak jsme nejlepší, jak jsme vynikající králové. A Pius Churus musí být vyučován, takže kdo by vyučovat, ne, tam si řeknu, Pius Churus se může žít s Matildou, ale moment, to uděláme až potom, nějaké zásnuby, teďkon se musíme dát někoho, kdo bude vyučovat, Assign Guardian. Pius Churus vlastně, jo už vím, my chceme, král bude Majky, bude nový král, protože si to sám Majky přál, takže bude král někdy v budoucnu, ovšem já teďkon potřebuju, takže kdo tě bude vyučovat? Naše novostní sestra Libuše. Tady je naprosto tragické, tě určitě vyučovat nebude. Bude tě vyučovat někdo z vysoký, budeš dobrý voják, bude tě vyučovat doma vůj, budeš vynikající voják, tak... Pius Churus může být Polák. No, až si Pius Churus je klidně Maďar, je mi úplně jedno. Stejně nebude král, tak je to úplně jedno, tak co pak tady máme, ne, Pius Churus, ten císař nebude vyučovat Pia Chura, to bude někdo jiný. Možná bude vyučovat někoho jiného, ale opravdu Pia Chura vyučovat náš císař nebude, takže jdeme dál. Odstupujeme dál. Stále čekáme, jestli se císař nerozhodne nějak nám dovolit válčit tady s ostatními členy, ale vypadá, že se to zatím nikdy nestane. Už asi 51. Nemůžeme mít alianci, myslím, že jsem s někým zasnoubený, ale... Myslím si úplně jistý, poddaní jsou naštvaní, protože mají vysoké daně. No nic, co mám s vámi dělat? Prostě je nutné mít vysoké daně, mít vážení poddaní. K tomu absolutně nerozumíte, ale my to potřebujeme pro dobro našeho lidu. Výborně, že už nikdo není proti Francii, protože zemřel král Francie, koukám. Velmi zajímavé, mě hrozně zajímá, že král Francie zemřel, když Francie je úplně mimo to, kde jsme my. A zajímají i ostatní země, zajímá Polsko, Prusko a tak dále, to nás zajímá. Nás zajímá se všeho nejvíc.
Máme, máme ten nárok, jak je na tom, máme 12 náš kancléř, to je hrozně málo, tady máš 18, takže tam dáme nového kancléře. Ty se asi nemá rád, ale má smírat teď víc o něco málo. Jako si zase pořád nemám úplně super v lásce, ale u kancléře to není až tak špatné. On nazývá se tam náš špion, to je horší, to je mnohem horší, že se nemá rád náš špion. Takže bych si měl vzít nějakého super špiona, který nás má rád, co třeba tady ten 20 a má plus 7, takže toho bychom si mohli vzít. No, zvýšit sám plodnost, to chceme, to přesně chceme. Chceme mít víc dětí. Chceme mít ještě víc dětí, než máme teď. Tak, máme nového špiona, zase nás nemá o něco, zase prakticky nemá rád, ale to bude dobré, bude to v pohodě, tady mu dáme taky dárek, tak mám plus 30, to už je lepší. Tak a ty budeš studovat technologii někde hodně daleko, někde ve Francii, protože Francie má určitě super technologie, že budeš studovat tady ve Francii technologie, protože ty mají určitě mají vynikající technologie ve Francii. Tak. Skvěle, to bychom měli. Pořád čekáme teda teďko na ten nárok. Máme, kterým někoho má 19 a dostali jsme diplomaci plus 1, to se vždycky hodí, když ji stále nemáme úplně nějak skvělou. A Majke, za chvilku můžeme uzavřít brány, jo, protože v Plzně se něco nachází. Nachází se tam, co se tam nachází za nemoc? Nachází se tam consumption? Ani nevím tušení, co je za nemoc, teda consumption, ale určitě je to velice zákeřná nemoc. Chceš mi nějaký s někým válčením mít nějaký duel, jo, klidně se zabijte. Klidně se v tom duelu zabijte, já nutně potřebuju. Uzavřeme brány je pro jistotu, kdyby se to náhodou rozrostlo někam dál. Zatím uzavřeme brány. Prozatím. A ano, výborně, Majky je z dvojčat. Ty teďkon musíš mít Guardiana a to budu já sám tě budu vyučovat, protože si musím udělat vynikajícím král, musím být skvělý král prostě, chápeš to? Že budeš vynikající král. Jsme začít velice, výborně, jsem s kamarádem jsem si s jakousi Richenou, nevím kdo to je, ale fajn, proč ne. A můžeme tady zajmout prince Rostislava z Karintie, a to proč, protože chci zabít asi Gottschalka von Grimmot, což ať si ho klidně zabije, protože já ani nevím kdo to je. Tam ponědí kdo to je. A to je prostě někdo, kdo je na našem dvoře. To mě víc za mě nějak nezajímá. No, epidemie se docela rozjela teda. K nám se teda ještě do Prahy nedostala, takže jsme stále v bezpečí. Což je to, co nás zajímá ze všeho nejvíc, ještě skipy vlastně musí být taky vyučován, takže Assign Guardian. A to bude, kdo pak to bude? Bude to někdo s vynikajícím diplomatem. Zkusím se udělat vynikajícího diplomata, třeba tady Baldach, tak. Baldach je, nebo jak se jmenuje, to bude, ten tě bude vyučovat výborně. A my tady čekáme, až nám pojedou tady různé věci s Majkym, protože nám určitě brzy pojedou. Uvidíme, jestli tady není někdo, s kým by se na tě mohli okamžitě zasnoubit. Princezna Svaté říše Římské, to zní jako velice pěkná záležitost. Je teda sice 40 a to by 6, ale je to princezna Svaté říše Římské. A to je nebylo úplně špatné, jako. A princezna Skotska by taky nebyla špatná, ale. O, princezna Maďarska, to by byla možná úplně nejlepší princezna Maďarska. Dánska, nebo princezna Dánska, taky vypadá celkem zajímavě. Ale čekám, že Dánsko se trošku rozpadlo, už není tak silné, jak bývalo. Princezna Maďarska. Kdybych chtěl osvědčit princeznou Maďarska, tak bych mohl mít alianci s Maďarskem nebo ne. Nevím, ale zkusím to. Myslím, že to bude dobrý. Mít tady s Maďarskem dobré, to se vždycky hodí. A se nám vždycky tak nějak hodí, takže budeš tady s maďarskou princeznou konstáciou. Ale asi nějaký defenzivní pakt byl, to a výborně, je příliš cynický. A to my asi nechceme, že cynické je asi špatné. No, nejde to úplně nejhorší, ale... Jo, nebež cynický, to nechceme. Mít cynického krále, to určitě nechceme. Tak fajn. Vstupeme dál, protože se nám nic tady nešíří, žádná moc se nám nešíří dál. Ale epidemie stále nekončí.
Já nevím, jak dlouho vůbec si můžeme dovolit mít ty brány zavřené. Zatím teda ještě nám nedostatek jídla, že ještě stále musím mít zavřené úplně bez ničeho. A je slabý Bedřich. A někdo to je. Bedřich tebe bude vyučovat, nám bojení, kdo tebe bude vyučovat, třeba z tebe vynikající star, bude to třeba tady Šimon. Tak, výborně. Džihad zklamal. No, nevím, úplně jedno, ať se klidně klame. Já potřebuji brzo otevřít ty brány, nemůžu jim nechat zavřené takhle dlouho, protože to nikdy nedopadne dobře, když máte dlouho zavřené brány. Tak jste víc nemocní a tak podobně, já to rozhodně nechcem. A výborně, budeme mít další dítě, to přesně potřebujeme, čím víc dítí, tím lépe ve středověku. A Great Holy War for Volga Bulgaria, to nás absolutně nezajímá, nějaká svatá válka, nějakého náboženství, které vůbec nemáme, takže... Ať si válčí, jak chtějí. Jenom absolutně, absolutně jedno. Nějaké věkné nezávislost. Silvercrown Authority, to bych chtěl, no to bych chtěl, ale nemůžu, protože mám pakt o neagresi s naším císařem. Můžu ho zrušit. Výborně, já ho můžu zrušit. To je zajímavé, to je velice zajímavé. Takže ho zruším. Bum, už jsem ho zrušil. Tak. Samozřejmě nás nebude mít rád, toto je jenom úplně jedno, tak co tady máme? Může být stydlivý, můžeme to se označit zrušit 20% Shane's the workers I talk 50% získá Gregarious a to je dobré, to je moc dobré, ten nejlepší, co může existovat, takže 50% na Gregarious. Teď nevím, jestli se to stalo nebo ne, ale asi ne. Ne, nestalo se to. 50% šance nám bohužel nevyšla. Což je škoda. A co s tím máme dělat? Nic nemůžeme dělat, takže budeme pokračovat dál. A teď můžeme se už jako připojit v té frakci, že? Nemůžeme, protože vlastně až do roku 2042 máme příměří. A Marion, takže Marion, Assign Guardian. A Marion bude... diplomatka bude. Vtedy diplomatka Marion. A nemáme někoho, koho ti můžeme dát. Moment, to je ten nejvyšší panovník Byzantské říše, vážení tady to. Tak to zní velmi zajímavě, ale... Sice mu je 29, ale to je úplně jedno, protože... Tohle by bylo fakt super. Takže potenciálně můžeme mít alianci s Byzantskou říší, vážení přátelé. A potom by neměl nikdo šanci samozřejmě. Takže Bavorské v nějaké válce. Teď si válčí. Tak to by bylo něco neuvěřitelného. Tak, to je Barbora. Víte co, dáme si Barboru, dáme Barboru. Barbora je dobré jméno, dáme jí Barboru, tak. Skippy je nemocný. Máme léčitele. Uvidíme, jestli se z toho dostane nebo ne. Matvěc z toho nedostal. Je uvězněný na posteli a nemůže vstát. Už asi už nikdy nevstane, už nikdy nebude chodit. Výborně. Ale má úspěšnou léčbu. Na 2 roky. A má ještě k tomu, že má chřipku, takže ty jsi prostě asi ztracený Skippy. Skippy asi zemře. Což tam se až tak významně nevadí, protože není vůbec nikdo důležitý. Doufám, že nezemře Marion. To bylo velice špatné. Můžeme zlepšit... co můžeme zlepšit? Můžeme zlepšit zdraví, no tak to je paráda, to určitě chcem. Zlepšit se zdraví v naší říši, to vypadá jako velmi, velmi dobrý nápad. Už to vypadá, že ta epidemie pořád neodeznívá. Praha prosperuje, i když máme zavřené brány, tak Praha prosperuje. Výborně. Tak to je velice pěkné. Vazelové nás mají docela rádi, až tam tady ty dva, ale fajn, v pohodě. Už to jsou jenom dva, to není až tak velký problém. Koho můžeme zajmout? Protože můžeme embrace, joha, on chce, aby jsme konvertovali. No tak to ani omylem. Zajmout. Tak. No, ten nás nemá rád, tady ten vazal. Můžeme ho dát pryč, můžeme ho zničit. Nás nebudou mít rádi. Když ho popravíme, to nechceme, aby nás všichni neměli rádi. Když je ve vězení, tak nám to asi až tak nevadí. Ať se klidně ve vězení.
Tak tady muze s princ maďarským, se s ním moc rád, takže tady máš a budeš nás milovat, tak výborně. A ty budeš studovat nějakou kulturní technologii v Praze, kde jinde než v Praze, protože tam bude vidět, tam je skvělá kultura, nejlepší kultura asi v říši, možná, nevím. Pojď se, jak je naše království pěkné teďkon. Maďarsko se taky trochu rozrostlo. Fajn, 50% šance, že získá krutý, 25% uvidíme, co se stane teda. Bajky je krutý, takže Majky krutý. Tak Majky bude velmi krutý král. To je super, že nás nebudou mít naši vazalové rádi, což není dobré, jenomže s tím se nemohu vůbec nic dělat. Ale budeš zase vynikající bojovník. Což je velice, velice, velice pozitivní, aspoň. Tak Majky krutý, bacha na něj, bude velmi nebezpečný. Tak fajn, jestli děláme Marion, dáme pánové, Marion, to bude základ, jestli dostaneme alianci s Byzantskou říší. Tak pak se nám bude třást celá Evropa. No, už je to tady, už budeme muset otevřít brány, protože už máme. Jo, vypadalo, že primě pomalu odeznívá, takže už je klidně otevřem. Open the gates. Výborně. A co ještě můžeme tady dělat? Promote commander, co je tohleto? Takže přijde. Jo, jasně, to je to, že se objeví nějaký dobrý bojovník. Můžeme darovat 300. Dukátů na Teutonic Order, což nám udělá co? Jo, získáme nábožnost, tak to nechceme až tak moc podle mě. Ale můžeme jít na pilgrimage, a to bychom mohli. Bychom mohli jít na pilgrimage, protože to nám dá nějaké bonusy potom do konce našeho života, myslím. Takže jo, půjdeme, vypravíme se na cestu. Tak kam půjdeme? Někde se kam jsme šli minule, jestli jsme šli do Říma. In the West, to jsme asi nedělali, tak dáme se tady in the West. Jasně, a pojďme kam. Tomb of Thomas Becket v Canterbury, do Kolína, anebo do Santiago. Tomb of St. James Santiago, pojďme do Santiago, se vypravíme. A zase to začíná. Samozřejmě, teďkon budeme mít regenta prozatím. A bude to Jakob Glumsen, který teď vládne říši. Taky business robbers, vypadá, že jsem našel někdo, kdo mě okradl. Nevadí. Zaplatíme jim tady mýto, 10 zlatých, to je v pohodě. There is a star shining on the brightness sky, you see it every night, this position consists more or less in the destination. To bude určitě znamení. Sám Bůh nás vede ze svojí zářivou hvězdou. My 20% šanci získáme zealous, což je málo a nezískali jsme to. Během posledních pár dní jsme se setkali s jakýmisi svatými rytíři, kteří jdou na samé místo. Velice dobře spolu konverzujeme a získáme nového kamaráda. Výborně. To je paráda. A je to Magnelius Chatnu, který je náš nový kamarád. To je výborné. A jsme v Santiago. Musíme si přinést ze domů mušli, ano, samozřejmě. Co pak tady máme? People come here from west, east or south, they are standing at a place where the roads meet and other people's ideas meet. Takže můžeme se naučit jiné jazyky a zvyky. A nebo získáme 50%, protože asi Gregorius. A to by nebylo vůbec špatné, že Gregorius 50%, pojď! Je to tam, výborně! Tak, paráda. Has arrived and our court is proposing services to us. Diplomat Albert se objeví. To je dobré, co má diplomata Alberta, to je určitě skvělý diplomat Albert, kolik má. Byl se diplomat Albert nebo ne? Tak už jsme se vrátili, získáme 30 náboženství a nábožnosti. A získávat více náboženství asi do konce našeho života. Tak fajn, opět přebíráme vládu. Že tady Albert, no má jenom 12, no tak to jsem vyhodil peníze z okna teda. Výborně, tu už se stalo expiring, to je pár, že se budeme muset připojit k té frakci. Designated Regent, tady to, kdo bude naším regentem, asi někdo má vysoké tady. Havel třeba, Havel bude naším regentem, tak. Výborně, ono jako náš léčitel není vůbec dobrý teda. Se potřebovali jakoby teoreticky asi o něco lepšího. Ale dobrý, nevadí, no, nějak zvládneme, my to nějak přežijeme. Nějaké technologie. Výborně technologie, Light Infantry, to si vezmeme si tady
Improved keeps, a tady se chceme legalism třeba. Skvěle. Skvěle, výborně. Ještě se jsem teďkon chtěl, už mi vůbec nevím co. Výborně, asi přesně. To jsem se chtěl teďkon, že jsem na to úplně zapomněl. Chtěl jsem na to zapomenout. Podívejte se na to vážení. Někdo vás hlasuje. Dneska vypadá to ale, že Gunzelin bude spíš dalším císařem. Bohužel pozor, ale pozor, král Bavorska, je to tam taky dobře. Ale bychom nechtěli, aby se stal král Bavorska, takže tady to skončí a my se můžeme připojit k frakci, už jenom 29 dní. Já už to skončil, takže dámy a pánové, look and let it boom. 50%, to není moc teda. Ale má se to bude zvedat, ano, bude se to krásně zvedat. Přesně chceme, třeba víc, ale jich tam. Že to není pořád dost. Majky ambiciozní. Ambiciozní je dobré. Počkat, ambition opinion. Co to je ambition opinion? Jakože já střední nebudu mít raději o minus 25? To by nebylo dobré, jenomže pojďte se, jak by se byli skvělí. they have to reach in the day, make the backpool vessels, jasně no. Jenomže my nebudeme vazelové. Same trade opinion, ambition opinion. No, víš co, budeš ambiciózní. Být ambiciózní je dobré pro krále. Krále musí být ambiciózní. Výborně, peníze z Prahy, to je skvělé. To nevím co je, to mě nezajímá moc. Mám jenom 24, mohl mi někdo umřít a něco by se mohli taky zdědit. To by bylo taky moc pěkné, kdyby se nám to povedlo, protože nemáme toho dost, máme 24, což znamená, že nemáme až tak jako dost peněz. Mohli se mít víc peněz, než máme teďkon. To chceme mít víc peněz, své králové, ty vždycky chtějí mít víc peněz, než mají teď. Ale na zájem těch tušení, jak bychom to zvládli. Protože nemůžeme si poslit hrát, protože ten je hrozně drahý, na to rozhodně nemáme náhrad, takže to se nám rozhodně nepodaří. A vždycky bude hezky, Mikey bude hezky ambiciózní. Už má 3, 3, 6, 5 a pomalu jistě se zlepšuje. A on chce být, aby jsme ho dali do lepšího ubytování. Ne, půjdeš do Hladomorny. Tam možná zemře, což přesně potřebujeme, by zemřel. Jelikož je to vasa, který nás nemá rád a takové vasaly my nemáme taky rádi. Pojďte se na to, jak nás tady ty vazele budou mít rádi. Pojďte se, jak nás milují teďkon. Tak, všichni vazele nás mají rádi, což velice rád vidím. To je přesně co chceme. Máme ještě strong claim on County of Poseň, což je co a kde? County of Poseň, kde to je? Jo, aha, já myslím, že to už máme, myslím, že to nemáme, v případě je to úplně k ničemu. Ten nárok sice máme, jenomže už je to součástí našeho území, takže je nám to úplně jedno, že ten nárok máme. A dostaneme další diplomacii navíc, to je paráda. A Břetislava musí být taky nějak vyučována, takže to bude třeba, až třeba ve výběra intrikářka, tady Gottschalk tě bude vyučovat, tak skvělé. To je naprosto skvělé, tady stále náš drahý kancléř tady stojí a nemůže získat ten nárok, což mi už opravdu začíná vadit. Takže já velmi, velmi, velmi doufám, že velice brzy ten nárok získá, jakou má šanci každý rok. 18%, to samozřejmě není moc, ale už tam byl hodně let, že by to už mohlo být. Ha, greedy. No ale to znamená, že budeme mít víc peněz. Což je super, ok, fajn. Žádlivý, to není dobrý podle něj být žádlivý. Promiňme si o tom, jak být hodný. 50% šance, že bude hodný. Pojď, 50% šance, že bude hodný. Zase nic, myslíte vážně? Tam byla 10% šance, že se nestane nic. A samozřejmě se to sam... co je tohle? Jo, pomoc nám. Nevím, jak nám může teda. Já pomůžu, že získáme jedno učení. Budeme mít méně peněz, ale budeme mít větší nábožnost a budou nás mít radši vazalové, kterým patří různé kláštery, což je celkem zajímavé. Takže například to je Rostislav nejspíš, že? No, pravděpodobně, jenomže to je úplně jedno. Jelikož Rostislav nám stejně nemá smysl rád a navíc je v Hladomorně, takže a majci klidně zůstane do konce jeho života. By se nám snad mělo povést, myslím.
Výborně, už budeme mít příměří s králem Polska, jenomže tam už nemáme žádný nárok na Polsko. Bohužel. A navíc on má, koukám, alianci s Rusí, což není něco, že bych se teda chtěl pouštět zrovna. Takže to asi necháme tak, jak je. Ovšem, co bych vážně potřeboval, je, aby dospěla ta Marion. Protože ta je stále zasnoubená tady s vládcem Byzantské říše. Takže to musí dospět a potom uvidíte zázraky. Snad uvidíte zázraky, protože uvidíte zázraky. A výborně, nárok, děkuji. Konečně. Tak, výborně, máme nárok. To jsem přesně potřeboval, takže teďkon, koukám, že tady jejich král je úplně neschopný, takže teďkon ty půjdeš pryč tam odsuď a budeš nám zlepšovat diplomatické vztahy tady s Byzantskou říší. Musíte se připravit na Marion, teď tam přesně, to je jedna provincie, no nevím, tady je asi hlavní město, že půjdeš sem. Tak, budeš nám zlepšovat tady s Byzantskou říší, to přesně chceme a my teďkon půjdeme teda do války tady s tím. A vezmeme si tady Slupsk, si vezmeme, počkejte se ještě podívám, jestli nemá žádnou alianci, tak výborně, že se vezmeme Slupsk. Což by mělo být úplně primitivní. Bum. Tak. Máš dokonce i nějakou vzpouru v tém území, jak to bych vážně nechtěl, můj drahý. Jenomže, teďko budeš mít mnohem větší plamen než vzpouru nějakou. Teď tě čeká něco horšího, než nějaká malá vzpoura. Teď tě čeká armáda Českého království, což věř tomu, že je horší než tvá vzpoura. A již brzy se o tom jasně přesvědčíš, a už nás zase nebudu mít rádi, ale nebojte se mi vazelové, to bude jenom chvilku trvat. Tak, 6000 vojáků, pojďte sem, napochodujeme tam. Tak, se také napochodujeme. Získá trpělivý, jo, tak to určitě chceme, trpělivý je moc dobrá věc, myslím. Vždycky nemá skoro žádná negativa. Ona za sebe utíkat, já potřebuji ale s ním válčit. Hain Akron, OK. Tak to je špatné, on chce zvyšovat i autoritu koruny. Tak to je špatné, to je hodně špatný. Jako já to rozhodně podporovat nebudu. Tak to je to prostě tragický, to rozhodně nechcem. To by nedopadlo dobře, protože... Stalo by se vůbec něco? No, protože by se nestalo se až tak moc, jak vidím. Vassal size has can longer pass outside the realm through inheritance. To je docela dobrý, ale... Mám, že tady to. Nemůžu být maximální, protože pak nebudu moc válčit už nikdy. Já to fakt nechcem, to fakt nesmí stát. Doufám, že lidi budou tak nějak inteligentní a nebudou pro to hlasovat. Oni pro to hlasují. Proč jsou taky neskutečně blbí? Oni proto normálně hlasujou. Můžete si proč to proto hlasujete, vy jste absolutně... To projde, to 100% projde. No tady je taky zničíme, tak... Jo, v Bavorsku to chceš, no v Bavorsku si to klidně udělej, v Bavorsku mi to je úplně jedno. V Bavorsku si to klidně udělej, ale tady to nesmí existovat. Ne, ty nebudeš vyučovat, Kerta nějaká pijačůra, nevím, kdo to je. Taká Berta. Tak, vítězství. Teď budeme tady obléhat hezky. Skvělé, to určitě projde, ono to určitě projde. Kolik to má? Ne, hele, on už to vzal asi. Už to tam není. Výborně, ještěže tak. Dobrý. Neprošlo to? Jsem spokojen. V nás mít Václav radši. Offer Václav, your patronage. Co to znamená, jestli for some of history. Jo, to je náš léčitel. On chce napsat knihu o jeho výzkumech. Takže doufám, že ta kniha bude dobrá, protože si tak myslím, že všichni budou, prostě se nám budou vysmívat, když nebude dobrá. Když to bude absolutní, až tam bude absolutní bláboli v té knize napsané, takže doufám, že se ti povede. Court Physician, jo, my máme léčitele zase. Takže si ho musíme vzít, pojď, recruit Court Physician. Hop. Tak. Třeba nějakého skvělého. Jak, pojď to tam, máme ho. A je skvělý, nebo je naprosto tragický, má 14, to docela jde. 14 je docela dobré.
Tak, hezky obléháme tady z Kupsk, nebo jak se to jmenuje. Craven, to není dobrá věc, že ne, to je prakticky tragická věc. 25% že získá Brave, a to je bylo skvělé. A nebo Content. Brave je lepší, ale mají to 20, tady je, že tady 50% šance, že získá Brave. Teda Content, 50%, že to není až tak, ale Leash Opinion 25, ne, dáme, zkusíme tohle, 25%, opět to neprošlo, jako vždy. Nebo je z tebe moc dobrý reálský, protože se mi vůbec nedaří. No, jako máš 7 intriků, což jako se většinou je docela dobře. A hop, 81% zase bych vytáhnu na 100, jako vždy, proto nám rád Crusader Kings 2, protože tady jsou ty války naprosto únavné. Až se dostaneme kdysi v budoucnosti do Europe Universalis, tak tam jsou ty války úplně skvěle udělané, ale tady prostě jsou takový nic moc, podle mě. Jeden aspekt, který není podle mě až tak jako skvěle udělaný. Vypadá to, že Barbora má Neštovice. Tak to se asi skončilo, Barbora, no možná to přežije, kdo ví. Přetislava nemá Guardiana, takže tady máš Guardiana. Nevím teda, co jsem k sebe chtěl mít, ale budeš mít třeba dobré intriky, protože už je máš takové docela dobré, takže je budeš mít ještě lepší. Moment, Siege of Def... Oh, pozor na ně, oni nám to tady oblehli. No bacha ne, tak to připomínám, to oblehneme tady. Já už jsem si zlepšil diplomaci, už jí mám na 8. Takže teď si zlepšíme stewardship asi. Jo. Tak to si zlepšíme. Oni mi to obléhali, my si to ani nevšim, že mi to tam obléhali. No tak to prosím, tak v tom případě to na ně naběhneme. Tady nikdo fakt obléhat nebude. Oh, dámy a pánové, Majky je taky nemocný, Majky má taky Neštovice. Jo, protože my se nezavřeli brány. Fajn, zavřeme brány teď, hned. To jsem udělal chybu, jsem měl velkou chybu. Having me stay with the rest of you inside this wall puts you at risk. Já můžu vyhodit. Jasně, že zatím zavře brány, jenomže Majky už je nemocný, což znamená, že my máme riziko, že my budeme taky nemocní. Jenomže já ho fakt nechci jako vyhodit. Jako vyhodit na ulici. To by nebylo vůbec dobré, jako. Já to zvládnu, je to určitě, já se určitě neonemocním, já jsem velice silný král Karel. Silný král Karel nemůže onemocnit. 100%. 100% hezky. Offer peace, enforce demands, bum, máme to vážení. A už se to jmenuje stolp. Protože to patří nám, tak se to jmenuje trochu jinak. Tak vážení přátelé, máme přístup k moři, tentokrát už je na druhé straně. Tak. Jediné, co nám stačí, je ukrást kus Maďarska, což se nám rozhodně nepodaří. Protože má kolik? Nemám moc vojáků, jsem si myslel, že mám víc vojáků, mám jenom 5760, zatímco my máme teďko míň, ale to se nám zvědne podle mě za nějakou dobu. No ale prosím, vážení. Kdyby všechny jsme také vzali tady ty tři území, takhle, tak bychom potom rozdělili Evropu na půl. My jsme byli přes celou Evropu také roztažení od severu na jih, což by bylo rozhodně velmi, velmi příjemné. No to už jsi jednou říkal, že se Bedřich, kdo to je Bedřich? No jo, tak Bedřicha klidně vyhoď, to nevím, kdo je. Tak, nějaké hezky vyhodíme na ulici. A jdeme dál. Open the gate se rozhodně ne, Barbora potřebuje Guardian, ale ty furt umírají ty Guardiani nebo co, proč třeba ještě pořád dávám nový a nový. Tak Jakob třeba. Výborně. Přesně chcem. A jak se daří našemu drahému Majkimu, vypadá to, že se vyléčil, výborně. Hlavně, že to nechytila Marion. Marion je teďko naše eso v rukávu. Gregarious, to rozhodně chceme, aby měl. To je skvělá věc, to určitě musí mít Gregarious. Dobrý král, no prosím, začíná se náš král trochu vyvíjet dobře, docela je trpělivý, ambiciózní. Gregarious, což jsme se nějakam předložit, ale je to taky skvělé. Je krutý, což není až tak skvělé, ale s tím už toho moc neuděláme. No a jako nám se docela daří. Protože už jsme tady to ztratili, což mě nějak nemrzí, protože jsem stejně nějak významně nechtěl mít. Jakož to vůbec jako nezapadlo do naší říše.
Si neříkám, že teda tady ta část zapadá do naší říše, ale... Protože tam zapadá víc jak tady to. A kdyby až se dostaneme do European Universalis, tak za 4 roky tady tím tempem. Tak potom... Pius Churus dospěl, výborně. Tak máme Pius Churus, musíš mít dobrou manželku, Piečure, budeš mít... Co je to materiální, tak vypadá to, že nic. Bez to podle ranku, že jo, asi. Jo, takže nejvíc si Duchess of Athens, Countess... Ale princezna v Říši Římské, to prostě zní skvěle, princezna v Říši Římské, ano, to bude přesně tvoje manželka, perfektní. Tak, budoucí teda, protože je ještě jaksi mladá. Pius Churus nemá žádné území, ale něho mít zatím nebude. Protože jakože poněvadž já se nemůžu dovolit a potřebuji si postavit hrad, já si postavím hrad a pozor, můžeme, jo, víte co, jdeme za Beatrix, jdeme za krásnou Beatrix do její komnaty, tak to je skvělé. Možná by mě nějakého si bastarda naší říše, ale ona nás až tak vadit nemusí. Tak je dobré být král, ano, je velmi pěkné být král. Já jsem teď něco chtěl, jo, já si musím postavit hrad, já si chci postavit hrad, abych chtěl tady ze 4 ze 4. Domain size, takže bych si chtěl postavit hrad, ale kde? Nemám tušení. Co třeba v tom štolpu, jakhle úplně takhle nádherně na pobřeží by se měl pěkný hrad. To zní skvěle, takže si postavíme, ne, nepostavíme, protože tam už se nevejde. Tam se nevejde, sem se vejde, tady v podopošně se vejde. A nebo že bych tak naštval, přijde na to postavit se ne, tam si to do poště, tam si dáme, tak jestli to sem dáme. Tady se sem také postavíme hrad, postavíme si castle. Castle si postavíme, tak a už se stavíme hrad. Kdy to bude hotové? 1249, nebude trvat až tak dlouho teda. Mám pěkný hrad. Tak. Budeme mít 4 ze 4, což budeme potřebovat a potom budeme mít více peněz. Máme plus 8,13 každý měsíc. Což je úplně nejhorší, ale mohlo by to být i lepší. Unlanded Suns to dám pryč, plus Churus zatím nebudeme mít žádné území ani žádný hrad nic, jelikož momentálně je potřebuju já. Prozkoumával jsem poškození nejvyšší věže v Praze, když najednou se hlava Majkyho objevila z okna 50 metrů nad zemí. Co bych s ním měl dělat? Zjedov z ní nikoho nezabila, což znamená, že může zemřít, ne, nemůže zemřít. Jo, ale získá severely injured a to rozhodně nechcem. Naučíme ho pořádnou lekci, 80% že bude stále velmi, velmi... 20% šance, že zemře. Aha. A nebo mu zakážeme, ať tam leze. Jo, to mu zakážeme. Jako si se mu to zase trochu sníží diplomacie, začne mu to asi interiky, nebo stane Kraven, ale tomu fakt zakážeme, protože to nebude dělat. Deceitful, jo. Dostane Deceitful. Což je co? Tomu prostě zvedne intriky. Budeme mít, co máme má dobré intriky, Majky bude dobrý intrikář, zatím koukám. Horší diplomaci a opposite trade minus 5, takže to není až tak špatné. A navíc je skvělý intrikář, což je skvělé. Tak, co tady máme dál? Majky říká, že může pod ním řizovat, jako by to byli jeho malí otroci, že? Přesně tak mé dítě, což získá arbitry, což je velice špatná věc. Získá pyšný, což není vůbec špatná věc, anebo krutý. Což je taková plus minus. A nebo dáme domácí vězení, což získá Roth. Což je nebo Proud, ale 20% získá Proud. Já nechci získat arbitrary, ale protože to fakt není dobrá věc. Ještě to zrovna nechci. Vím, že Proud je dobré a Cruel taky není úplně špatný, jako... 50% šance. Víte co, zkusíme to schválně, když tak nás budou mít trochu méně rádi. Krutý, výborně, dobrý, jak se mi to povedlo. Že se nám to povedlo, Krutý taky nejsi se úplně do nejlepší, ale je to lepší. A taky to zvyšuje to intriky. Koukám. Jo, zvyšuje to intriky, to je super. A jo, potřebujeme pořád zavřený brány. Už tady dávno není ta epidemie, takže fajn. Tak, paráda. Já se můžu tady, já jsem úplně zapomněl, že se můžu třeba půjčovat tady peníze. No, úplně jsem to zapomněl. No, tady od Židů si můžu půjčit, jasně, no. Což asi budu mít rádi. Ah, fajn.
narodil se král, teda narodil se syn, ne král, jo, to je ten bastard. To je ten bastard, bastard se bude jmenovat John. Já jsem jmenovat John. Tak, bude se jmenovat John. Bude legitimizovaný, nebo mi nás budou hodně nenávidět, všichni naši děti budou nás budou nenávidět. Ale víte co, John, já myslím, že se Johna dáme, jako sice nás nebudou nás mít rádi, ale to se, to je jenom na 12 měsíců, jenom na rok nás nebudou mít rádi, pak už bude se v pohodě, takže zvládneme nějak tak chvilku. Tak fajn, máme dalšího legitimního syna, je to princ John. Je to princ John Čech a myslím, že to bude konec tohoto dílu. Získali jsme našeho bastarda nového, získali jsme další území pro nás. Příště budeme se pokusit získat další území samozřejmě, koukám, že tady je nějaká vzpoura, pokud vyjde, tak nám to dá vynikající příležitost, třeba si vzít tady nějaká území a uvidíme, jak to celé půjde, zatím se nám celkem daří, teda bych řekl, pravděpodobně jsme také ve fázi, kdy se našemu království docela dost daří. Navíc příštím, kdyby měl dospět Marion, což bude vynikající, protože pokud všechno vyjde podle plánu, tak by se mohli mít potenciálně alianci s Byzantskou říší. Což zní jako velmi dobře, pokud byste to nějak jako neviděli, tak mít alianci tady s tím, tak by to bylo celkem pozitivní pro naše království. Takže vážení přátelé, pokud se vám toto video líbilo, tak můžete zapalit nahoru a já bych se sami prosadil, že se vypadá gameplay videa.